Zdraví vás Mulder úplně nové Let's Play série na hru Cyberpunk 2077. Velmi dlouho očekávanou hru s mnoha odklady, nicméně je to tady a my se vrhneme rovnou na to. Jenom krátký info k natáčení, pojedeme to v rozlišení 2K na plný detaily, na 60 snímků za vteřinu, samozřejmě YouTube nic nepovoluje. A pojedeme to od začátku do konce, absolutně nemám vůbec představu, jak moc vedlejších questů tam bude. Pokusím se projet určitě minimálně tu hlavní příběhovou linku a samozřejmě pojedeme úplně od začátku až do konce, jak je na mém kanále zvykem. A co se týče těch vedlejších questů, ještě nevím vůbec, jak to bude vypadat, je to pro mě většinou first feel, já jsem si zkusil jenom úplně strohý začátek, kdy jsem si nastavil hru, aby to tak nějak jako ta hlasitost a všecko nějak vypadala, ještě to budu ladit v průběhu těch prvních dílů a jdeme rovnou na to. Takže vybereme si nějakou obtížnost, nízká, správná volba pro hráče, kteří chtějí relaxovat, užít si příběh, to ne. Budou mít k dispozici všechny nástroje, ale výzvy budou primárně představovat pouze nepřátelé na vyšší úrovni, možná. Vysoká souboje bude představovat značnou výzvu pro přežití, bude nezbytné efektivně používat kyberware, bojové pomůcky a spotřební předměty. No, efektivně používat, vzhledem k tomu, že absolutně nevím, co tam je, co tam bude, takže jako nevím teda. A velmi vysoká, připrav se na pořádnou výzvu, pokud má ví přežít na ulicích Night City, bude zapotřebí pečlivý rozvoj postavy a chytré používání předmětů, herních mechanismů a prostředí. Jak to mám vědět, když ani nevím, co tam bude, takže si dáme asi ze začátku ten normál a uvidíme, když tak to můžeme stížit. Takže, životní cesta maestra ví, což je naše hlavní postava samozřejmě, s kterou se nějak moc extrémně nepotkáme z pohledu, že bychom na něj viděli. Vyber si teda buď nomáda, toulání se v pustinách, brakování šrotiš, nájezdy na palivové sklady, život na ulici nebyl snadný, ale vyrůstat v nomádském klanu má své výhody, upřímnost, zásadovost a láska ke svobodě, takové vlastnosti má v Night City málo kdo a za peníze se koupit nedají. Jo, to se mi líbí, ta férovost a tak podobně, dítě ulice. Říká se, že když chceš rozumět ulici, musíš na ní žít. Gangy, kšeftaři, loutky, drobní díleři, ti všichni tě vychovali. Tady dole platí zákon džungle, podle kterého slouží slabší těm silnějším. A také je to ten jediný zákon Night City, který se ti ještě nepodařilo porušit. Aha, OK. A korporát? Z korporátního světa málo kdo vyvázne s holým životem a ještě méně lidí s čistou duší. Znáš to, ohýbáš pravidla, využíváš obchodní tajemství a proměňuješ informace ve zbraň. Tady neexistuje nic jako férová hra, pouze vítězové poražení. To se mi moc nelíbí. Sice korporát vypadá, že bude nabušený high-techem, což zase jako rád mám, ale přemýšlel bych mezi dítětem ulice a nomádem, ale dám si asi nomáda, protože já rád prostě tak jako proskoumám tu krajinku a tak. Stejně ale budeme v tom Night City, že jo, to jako na tom nemá vliv, ale dám si toho nomáda. Tak, vybereme si typ těla. Takže vzhled mužský, jo, a samozřejmě tady budete mít úplně brutální možnost randomizace, jo, tady můžete klikat úplně na všechno možný, ono vám to tady bude dávat, já nevím, bůh ví co, anebo si prostě zvolíte tady jednu ze tří předvolených tváří či vzhledů, já si vyberu tenhle ten klasický, který byl vlastně v trailerech a ve všem, ale jako můžete si tady, já se pokusím trošku sjet, můžete si tady s tím opravdu vyhrát. A dokonce tady někde máte, ano, i velikost vašeho penisu. Jo, ale tak s tím si, kdo ví, jak vyhrávat teďka nebudem. Bál bych se, aby tam jako třeba ještě nezmizely trenky, když bych to tam jakoby naklikával. Takže vzhled máme, dáme tedy další. A máme tady nějaké ty atributy na tělo. Určitě mou fyzickou hrubou sílu, to si můžete přečíst. Já už tak nějak vím, takže pak tady máme inteligenci, jen na to najedu. Určuje síťařinu, jasně, reflexy, vyloženě pohyblivost, kritický zásahy, technická zdatnost, jak umím používat zbraně a tak dále. Chladná hlava, tam to je většinou o tom, že to zvyšuje kritické poškození a to je takový to na stealth asi pravděpodobně. Takže já si dám bodík do každého. A zbyly mi dva, tak dám do těla a uh,
Teď si nejsou jisté, jestli ta inteligence. Já si myslím, že si dám tu inteligenci. A jdeme dál. Výborně, příběhové pozadí nomádi, to už jsme tady měli. Statistiky máme, takže můžeme to potvrdit. Tady si nějak nepojmenováváme postavu, tady už ji pojmenovanou máme. Takže se nejspíš mrkneme na nějaký ten úvod. Kdo ví? Uživatel neznámý. Jo, to už je lepší. Můžeme odstranit nášivku. Bankers. Což pravděpodobně bude ten náš nomádský klen. Jsi v Night City poprvé, dávej dobrý pozor na výuku, která ti prozradí informace o základních mechanismech hry. A ne, pokud už umíš žít na hraně, můžeš si nápovědu vypnout, kdykoliv během hry otevři databázi, kde najdeš výukové zprávy a také si můžeš přečíst o nejdůležitějších tématech hry Cyberpunk 2077. Což ještě musím zmínit, že zde máme český překlad od CD Projektu, což je naprostá bombička, jsem za to velmi moc rád. A tohle to tady píšou, protože vlastně, ať si vyberete nomáda, dítě ulice nebo korporáta, tak po každý je ten děj trošičku jiný, takže vy vlastně první průchod se naučíte hru a pak už si tady tyhle, řekněme, výuky můžete vypnout, protože budete vidět, jak co funguje a už nerušeně můžete procházet novým příběhem. Ajajaj, jseš mi ale nějaký ostrej. I'm gonna pay you what we agreed, not one anymore. Huh. For that, you can borrow my tools and fix it yourself. Tak to teda jo. That's fine. Step aside. What? Got any idea what to do? I'm thinking. Přemýšlím. And your chirping is not helping. I'm gonna bypass the coupling and rig a hot wire. Compressor will run on and on. It could seize up. Did anyone ask your opinion? Tak, nastoupíme si do káry. Okay, let's see what happens. It's like I was telling you. No. Bude furt prudit. A je to. Questions how long it'll last you. It'll get me to Night City. I figure something else out there. Right. I'm looking for someone. Jackie Wells. Have you maybe... So doable? It sure was. Satisfying that. Not a solid fix. Might as well have used spit and duct tape. It worked. That's what matters. Jo, takže tady máme vždycky nějaký dialogy, takový vedlejší, anebo můžeme dát rovnou ten hlavní dialog, což je ten žlutý. Záleží, jak moc si na ně potrpíte. Ale, kdo pak to přišel? Šerif. Hey Mike, didn't know you had a customer. Rolled in a few hours past. I thought he'd at least called in. Don't you swear to Mike. We're gonna hash it out. Don't you know you owe the sheriff a word when you pay his town a visit? To tell him what's brought you here. Maybe even over a cup of coffee. No need to worry. I won't be staying long. Didn't answer my question now, did you? Name's Andrew Jones. Probably heard of me. I can't say that I have. Served in Spec Ops during the last war. Silver Shoguns? Ring any bells? Nah, bohužel. I can't say that it does. Don't like to get along, do ya? That a nomad vehicle?
Might have expected that. If you have a problem, I'm willing to hear it. Let me tell you what my problem is. Nothing boils my blood like a fucking stray. Where'd your clan pitch camp? Are you one of those who believe everything the talking heads say? The nomads are the world's greatest evil? No. I'm a man that respects order. Corpse brought us that order, and I intend for it to stay that way. The corpse pay you and have you on a leash like a dog. You know that? Mm-hmm. But you don't want to see me bare my fangs. So I'll ask again. Where's your clan? There is no clan. There is no camp. I'm here alone. I ain't buying it. Nomads always stick to their packs. My family's in pieces. That's why I'm headed for Night City. Makes you an outcast among outcasts. Sure as hell hope you'll be on your way before long. I heard this place is famous for its hospitality. Glad to see it wasn't just rumors. You're damn right we are. When people come along who know how to behave. I saw a broadcast in comms tower on my way in. My antenna's down, and I need to radio someone. What you need's to hightail it out of here without another word. Ain't got no mind to see you drifting around these parts. Got it? Takže můžeme ho trošku provokovat, nebo... I made it clear. I don't want any trouble. Then stop looking for it and hit the road, quick. Parádička. To řízení je trošku divoký. Sakra divoký. Co to je za bordel? No a my se máme teda dostat někam tamhle k té věži. Možná jsem to měl vzít po cestě, ale tak pustina je o dost lepší, ale wow. Jako ta grafika vypadá úžasně. Už teď to má jedno velké plus a optimalizace. Přijde mi opravdu dobrá. Uvidíme, jak to bude fachat ve městě. Tady na otevřený pustině je to tak jako všelijaký. Počkat, jo, tady jsou dveře. Čuky, čuky, někdo doma? Nope. Tak si pomůžeme. Vyšplhej na telekomunikační věž a najdi rozvodnou skříň. Tak já jenom doufám, že to tady nebude fungovat. Jak u Ubisoftu, že budeme prostě líst na věže a odkryvat si mapu. V určitých pointech. Hello? Come in. Come in. Ah, raised you finally. Willie McCoy, it's good to hear your voice. Fee, wish I could say the same. Why can't you? You abandoned the clan. I can't help you anymore. I never knew you to be so cautious. Try loyal. Rules are rules. The system won't work without him. It can't. Nomads get the work in these parts because it's nomad turf. Would it be a problem if you're still a backer? You should have stuck with them, joined up with the Snake Nation like the rest. Snake Nation can kiss my ass. I need your help. One last time. One last time. Again? I have to find the client with my payload, but I don't know where he is. Right place, right time. You were there? My car gave out. The electric coupling. It's a miracle I made it here. Maybe the client left a message. Could you check for me? Sure. Last time, though. I mean it. Client's name? Jackie Wells. Actually left a message. He's waiting on a farm. Flicking you the geoloc data.
Thanks, Willie. I owe you one. You do. Just don't get yourself killed. And don't call again. Mohli jsme mu samozřejmě kecat, že už jsme tam byli, ale my jsme tam nebyli a hrajeme férově, takže není co řešit. Prostě mu řekneme, že se nám porouchalo auto, což je pravda. Už to máme spravený, protože mechanik byl neschopný, museli jsme si to udělat sami. Ale spíš se mu nechtělo za ty prachy, které jsme mu nabízeli. Hlavně opatrně, já se tady nezabiju skokem z věže. Tak, máme jet na místo setkání, 850 metrů. Tak to vezmeme tady na silnici. Ale firmol je to docela pěkný, přepínat můžeme kameru. A i pěkně z kokpitu, ale to už je hodně divoký, to mě moc nevyhovuje. Já mám radši pohled takhle z třetí osoby, co se aut týče. Aspoň se můžu kochat tím fárem, který mám před sebou. Takže vystoupíme z auta a podíváme se. Tabulátorem si zapínáme tenhle ten scanner, nebo co to je, ten nám odkryje alespoň tyhle ty věci, které můžeme lootovat. Voda, popelník, já nevím, co všecko tady můžeme najít. Asi toho bude víc. Ale, tady má někdo schovanou káru. Nějaká bedínka, turistická souprava. Setkáme se teda s Jackiem Bellsem. Nejspíš zde uvnitř. No, máme ho tady. Jo, myslím, že jedu. Takže eurodolary, nějaký další dobrůdky, které tady jsou. To víte, já jsem takový malý loot master, takže prostě budu lootit všechno možné, co jenom půjde. Pokusím se tím nějak extrémně nezdržovat. Name's Jackie Wells. V. Seems you have cargo that needs to be moved. Oh, where I'm from, you share a bit about your soul before you talk biz, eh? It's kind of like a custom. Jo, samozřejmě. Není problém. You're a man of principle? You need a backbone, cabron. At least you'll have that left when they've taken everything else. Why don't we start with you then? NC native, right here. Got Haywood in my blood. I've never been to NC. That doesn't mean much to me. So, imagine a place where everyone's like your bro or sis. Or a distant cousin, at least. I think I understand. You don't have to like each other, but it's family. That's Haywood. That and everyone's back in iron. And you? I guess one could say I'm from my own Haywood. You and me, we're gonna get along fine. Cargo. What's inside? You sleep better the less you know. Got no idea myself, and that's a good thing. You don't know what we aim to smuggle? These are stolen corporate goods. Stolen? No. Some gonk lost the crate. Some other gonk found it, passed it on. Now it's here. You know, butterfly effect or whatever. And there's no one looking for this crate? Ain't no problem if they look. Only a problem if they find it before it crosses the border, no? Let's load it in the car. A huevo. Máme tady ještě něco na loot? Pravděpodobně ne. Tak to můžeme hodit do auta. I got held up. And you weren't exactly easy to find. I decided to lay low, you know? A sheriff, you look like one grouchy motherfucker. Yep. Jo, šerif byl nepříjemný. Otevřeme kufr. Tak to tam narvi, frajere. Jasně, Jackie, vyrážíme. Jasně, proč by ne? Trošku kope. Of course I do.
But the fixer didn't give you the job deeds? He did. I was just making sure. Listen, friend. We're both professionals, ain't we? No, tak to se uvidí. Hey, you, sure you've moved contraband before? Why, are you nervous? Me? Ha! Ah, poor boy. Well, maybe a little. Aye, aye, aye. Border crossing up ahead. What now? Nothing. They'll scan us and check our papers. Okay. I'll do the talking. Tak, ono nás to automaticky zpomalí, aby jsme to tady... dobře, ale nezastaví. Couvnem si radši. Aby jsme to tady neprofrčeli, jen tak na hulváta. Tak jo. Remain in your vehicle. The security check will begin shortly. I got a real bad feeling about this. You know they'll notice if you're nervous, right? You have to calm down. Right, right, yeah. Hand me the manifest. They'll need to see it. Grab these. Let me see. It's marked LOA. Perfect. What's that mean? Lost on arrival. It means the cargo is flagged as to be lost as soon as across the border. Oh, so they know we're smuggling? They're about to find out. Jo, to není dobrý. Jo, už to zjistili. What now? Relax. It's all in line with procedures. It's all part of the plan. Hey, guess you know what you're doing, huh? If we want the customs officer to turn a blind eye to our dubious docus, we'll need a sweetener. Do you have the credit chip with the bribe? Oh. Yeah. Forgot about that. Right. You forgot. Zapomněl, jasně, nechal by si úplateček pro sebe. I'll keep the engine running in case of a cock-up. Do that. No, kdyby se něco podělalo, tak ani neodjedeš, máš tady zátarasy, frajere. No a my máme vejít do celní budovy, budíš? If you're armed, place your weapon here. Mám nějakou bouchačku? No, samozřejmě, proč se vůbec ptám. Zajímavá hračka. Now please report to room number two. Místnost číslo dvě. Please sit. Papers. Tohle je rutinní kontrola, vím jak to chodí. Dobře, budeme působit sebejistě. I know the rules. Everything's there. It might be, it might not be. We'll see. What are you transporting? It's all in there. Everything? If anything's wrong, just say so. I'm sure we can figure it out. I haven't said anything yet. The question is, should I expect to find anything out of order? Chytře na to, ne? Psychologicky. No dobrá. There's one additional enclosure to the manifest. Ah, výborně, přijal to. Ah, yes. Remind me, you drive for which nomad clan? Já pro žádný klan nejezdím, to není vaše věc. Nevím, jestli máme odsekávat. None, no clan. I drive for myself. Bold. And none too wise. You know, whenever I see someone like you, I'm oh so grateful not to be on that side of the table. The feeling's mutual. Go on now. Your associate's waiting for you in the car. Sice nevím, co mají znamenat ty odpovědi, které jsou na čas. A máte tam jenom jednu, kdybych si mohl alespoň vybírat třeba ze dvou. Don't forget to take your personal items. Osobní věci, dej mi mou bouchačku, šup, šup. Be careful with that toy.
And welcome to Night City. Parádička. Šlo to jako po másle. Tak, aby mě někdo nepřijel, rozhlídnem se. Ale co to má znamenat toto? Jak jakože budeš řídit mou káru? Umíš vůbec řídit? You're gonna tell me what happened back there. Celník dával zabrat, no, nevím. Let's say I have a bad feeling about this. Trošku zaklepu s kamerou. Happened a lot to you? Rarely. Smelling trouble around the bend? Drive, Jackie, just drive. Someone's coming our way. This does not look good. Stop your vehicle immediately. Let's get out of here. On it. Jo, a sranda začíná. Kontraband, který je korporátním majetkem. No tak to bude sranda. Tasení zbraně altem, schování zbraně a návrat na sedadlo dvojstisk alt. Aha. Dobře. Wow, tak jo, jdem si hrát. První pořádná akce. Tady už kára docela hoří, tak si ji pokusíme dodělat. Nějak moc to nende. Dobře, jedna je tuhá. Ty tady nacvičuješ vedle. Na to, že je to taková malá bouchačka, tak teda dává docela hodně slušný poškození. Já si myslím, že to je asi docela slušně naskriptovaný, protože moc pěkný na dvě rány. Některý vydrží víc. Že by, hotovo. Nikoho dalšího nevidím. Stop here. Place looks deserted. Gotta stop here. Need to sort out a few things before we go on. Fucking hell. Pinche hijo de la chingada madre! I almost tagged our asses. That what you call smuggling? Chingado! Was supposed to go smooth. No problems. Calm down. Sometimes these things happen. This? What kind of shit happens? Border security tipped off the corporation that we have their cargo. What's the deal with these borderlies flipping us the finger as they fucking please? With no consequences. He took a risk. He assumed we didn't have a clan backing us. And he was right. So what now? We've crossed the border. Now you pay me, and we go our separate ways. I ain't gonna lie. I'm a bit light. I can't pay you now. Ale. I have something for you once I collect my scrap for this corpo crap we're carrying. Huh. And you just figured I would sit by patiently. Actually, I wasn't gonna pay you at all. I was just gonna bust ass and disappear as soon as we crossed over, but... You're all right. Ty jsi mě podvedl. I appreciate the honesty. Yeah, thanks. So, what's next? Now we take a peek inside.
No tak se mrknem dovnitř. Open it. I don't know if your client's gonna be happy getting an open package. It usually means trouble. Fuck the client. You gotta start working for yourself sometime. No commission, no middleman. And I need to know what I'm selling if I'm gonna try to find a new buyer. Aw, shit. It says Arasaka on the crate. We are robbing some heavy hitters. And maybe we'll make some heavy money. Mamis, a real iguana. Lesser Antillean, I think. Leguanil. Lesser Antil what? Yeah, I watched a thing on TV about them. Went extinct like 30 years ago. They're from the Lesser Antilles. You come a long way, my scaly friend. Vyhynuli, jo. To je zajímavý, že tady jeden je. You think you can make some money on it? Sure. Think it'll make us happy. Us? Yeah, partner. We'll go halfsies. Any decent fixer will find a loaded gonk interested in a rare gem like this. It's kind of a shame, though. I always wanted a pet. Got the name Manny all thought out. Hey, by the way, jasný, Karel, jo. You got any plans for what you'll be doing in Night City? I don't have any plans. I spent the last years traveling between states with my nomad family. I'll probably be waiting for you somewhere, eh? No. We decided to go our separate ways. That must be tough, huh? Having no one to go back to. But don't you worry. Let me help you find digs. You gotta live somewhere. It's important to have people you can turn to. You know, like, family. Maybe you'll find your own down in Night City. Thanks, much appreciated. Hey, come on. It's nothing. It got chemistry, you and me. Be a crying shame to waste it. Partner. Hey! Aw, cuddly little fucker. You know what, Jackie? You're not all bad yourself. Oh, you don't mean that, mano. Okay, partner. Time to grab the lizard and scurry out of here. Oh, jak zasyčel. Asi se lekl malého plesknutí rukou. Další den ve městě snů, jo. Every new day here means 100 new arrivals, but only half these gonks will survive a year, and that's if it's a good one. And why do these peeps come to NC? Well, to be street samurai like Morgan Blackhand. Stručně řečeno všecko, co tady asi můžeme dělat. The greater the risk, the bigger the bouquet, kids, or so they say. But you can only be a major league player for so long. The faster you live, the faster you burn out. If you don't get a bullet to the brain first. Zub pryč. Oh la la. NC's legends. Know where you'll find most of them? Oh, pěkný. Matters not where you're from. Matters not where you start. What matters here is the walk you walk. In Night City. The city of dreams. Chick we're looking for is somewhere in this building. Probably crawling with the pendejos that kidnapped her. Eyes and ears open, all right? Speaking of which, got you a little something. Militech training shard. In case you need to, brush up on your dance moves. Down for some target practice in VR? Militech? Jack, we're talking classified military-grade shit here. How'd you get it? T-Bug. And our girl made a couple adjustments. Why? Think she knows better? Nah. Said it didn't suit her, style. You'll see what I mean. Přeskočit výuku, ale jo, dáme si. Sure. Why the hell not?
Aspoň zjistíme, co tady můžem, nemůžem dělat. To se vždycky může hodit. Let's begin with basic combat training. This session will be recorded for subsequent evaluation. This course is designed to reinforce your fundamental combat abilities and hone your reflexes. The skills you gain here will help you survive, even excel on the battlefield. I will train you to be effective with firearms, to use stealth tactics to your advantage, and to hack into enemy networks. Because at Militech... Man, Militech can't encrypt for shit. But they clearly got drill and jarheads in their blood. Now, Station One, you maggot! Move, move, move! Hope you're ready to bust ass through this fascist playground. Dobře, vyber si výcvikový modul. Zatím tady mám jen jeden. Základy boje. Let's blast through a tactical target practice program. You know, little warm up. Dobrá. Menší rozstřel. Pěkný. Yeah, I didn't think you'd find that too tough. What do you say we crank it up a notch? Not bad. But it's more realistic if the target's packing iron. Když má cíl železo? Quit standing around and take cover. Stiskem C se skrčíš a schováš se do úkrytu. Chápem. You took a hit. Use a reanimator to patch yourself up. No, zasáhli, ale jako nic moc. Ale použijem ho. X-kem koukám. Head to the training area when you're good to go. Vstup do cvičné oblasti. Oh, look. Brought some chums with him this time. You know what? Oh, tady máme víc frajerů. Jeden je dole. Sakráme, ten mě trošku otravuje. Co ty neřáde jeden? Krásný. A koukám, že dávkování je lepší. Dávkování vypadalo mnohem lepší. Na tu damage. Hacking's the next item on the menu. Might notice I tweaked the course material a bit. Hackování, jo, budíš. Vyzkoušíme. Takže, používání skeneru je tabulátorem. Oskenuj dva předměty zvýrazněné zlatou barvou. To znamená tohle. Server výbušný. A? Počítač. Nástrahy jsou zvýrazněné červeně. Které lze hacknout jsou zeleně. Jo, něco, co můžeme využít nějak jako, jakkoliv jinak je modře. A skener vypneš tak, že pustíme tabulátor. To je modrý. Takže co máme? Oskenováno je. Hackovací magie na obrazovku, jo. Takže je tady ping za dva. Prolomení, už se na tom pracuje. Aha, tak jsem měl asi provést něco jiného. Odvedení pozornosti, budíš. Alright, all yours. Take him out. Tak, a můžu ho buď sejmout, anebo nesmrtící sejmutí je R. Že ho prostě jenom přiškrtí. Never smart to leave behind any trace of your handiwork. Especially the dead kind. Now pick up the body and hide it somewhere. Dobře, máme vzít tělo a samozřejmě ho můžeme někde ukládat do nějakých popelnic a nevím čeho všeho. Dobrou noc, frajere. Okay.
Now, try to take him down in one slick move. Zneškodní stráž a schovej tělo. Už se stalo. Hemru v reálném čase. Tak, co pak to tady máme? Ovládání kamer. Pokročilejší rychlé hacky ti umožní používat prostředí či nepřátele ve svůj prospěch. Ale. Zaměř se na jednoho ze strážných. Zkusíme mu prolomit výbavu. Pokud chceš nahrát démona ledňáček, musíš replikovat sekvenci kódu, takže vyberej znaky z kód Matrix, z kódové matrice. Vybrané znaky jsou vidět v bufferu vyrovnávací paměti, jasný. Vyber v kódové, jasně, 55, 55, BD, 55. Now, detonate the grenade. Odpálit granát za 8. To bude bolet. Badabum. See? Just needed to shut your brain down and follow orders in true Militech fashion. Under my wise command, you're a real champ. Přístup k rychlým hackům. Mimo tento výcvik potřebuješ kyberpanel s nainstalovanými rychlými hacky, aha. Tak co teď konc? You're not a gonk-brained Militech recruit. Not too shabby. Militech's algorithms put you on a decent run. Got additional modules if you want to hone any other skills. Or you finish up, Delta out now. But remember, the street's not gonna give you any hints or second chances. Dokončí všechny výcvikové moduly. Dobře, zkusíme. Kradmej přístup. Right. So first, let's shape up those stealth skills. Skener použiješ podržením tabu a jasně zamáčnutím kolečka označím všechny neřády. Tak je oskenuju. Takže teďkonc vidím. Nepřátelská oblast. Skrčím se. Sakryš. Když se dostaneš do zorného pole nepřítele, začne se mu plnit ukazatel ostražitosti. Najdi si kryt, aby tě neodhalil. Jo, mám. Nice. Now move slowly towards the exit. Stay out of sight. Nova, well done. On to the next area. Dávej pozor na bezpečnostní systémy, jako jsou věže a kamery, které mohou spustit poplach a uvědomit nepřátelé o tvé přítomnosti, chápeme? Tak, co tady můžeme províst? Klikneme na ňu. A ono nám to tady hezky ukazuje. Tak, schovám se. Tady musím opatrně, protože by mě mohl líznout jeden z těch paprsků. Dáme si teda souboj, to se taky bude hodit určitě. Time to get down and dirty in close quarter combat. Take him down. But careful. Looks tough. No worries. Try again. Zkus to znova. Aha, asi jsem ho neměl takhle zeslidovat. Takže pěkně potichoučku. Připlížit se. F-kem popadnout. Jo, týpek se nenechá. Nepřátelé, jejichž úroveň hrozby je mnohem vyšší než tvoje, jsou označeni lebkou, se z tvé kravaty vymotají snadněji. Porazit je těžší, takže postupuj opatrně. OK. That'll do. Now maybe we find someone closer to your weight class. Co? Ta je drzá.
Stiskni a proveď rychlý úder. Budíš. Kombo rychlých úderů provedeš stiskem v okamžiku, kdy se provádí předchozí rychlý úder. Nabij si silný útok, který pak provedeš spuštěním. Ano. Když budeš neustále útočit na nepřátele, vyčerpáš si výdrž, jasně. Zasáhni nepřítele v obraném postoji třikrát rychlým úderem. Can block your attacks. Hotovo. Prolom obraný postoj nepřítele silným úderem. Tak, pojď se bránit. Je to tam. Pak mu naložím. Vykry tři nepřátelské útoky. Tak jak to je? Aha, stačí to jen držet. Vykryj dva silné útoky. Budíš, budu jenom držet krytí a počkám, až do mě bouchne silným útokem. Ale koukám, že ty silné útoky mi spotřebovávají výdrž. Ale máme vykryto. Vykryj dvakrát nepřítele. Těsně před tím, než... Jo, takže mu vlastně jakoby vykryju a rovnou mu oplatím ránu. A pak ho můžu naboxovat hezky. Dvojstiskem VSAD uskočíš v požadovaném směru. Don't let him land anything. A teď už ho mám jenom porazit. You've done well in mastering the way of the fool, young apprentice. I can teach. Hotovo. Tak, vezmem katanku. Naučené techniky kontaktního boje lze rovněž použít s kontaktními zbraněmi, jako je třeba katana. A? Tak, pojď fešáku, zkusím tě vykryt. Krásný. Good. Now show me what you've learned. Máš celou řadu zbraní a kyberpanel. Nyní budeš čelit kombinaci nepřátel, které uznáš z výcviku, poraz je, jak uznáš za vhodné. Takže můžeme katanu, zbraně. Tak jo, tak pojď. Uhu. Kde pak seš? Je tu hej? Jo. Teď nevím, jestli můžu vykrývat katanou střely, ale to asi si nejsou úplně jistý. Good stuff. Looks like you're cruising already. Hop on the platform. Skoč na platformu. Použij dveře a ukonči simulaci. Tak, teda dobrá. So? Not bad, huh? Now we can get down to biz. Will Kako give you any tips and tricks for the job? I'm not your mother. Just do what I pay you for. It's easy work. Sha. Můžeme si to tady uložit? Nope. Let's do this. Tak jdeme na to. Elevator, this way. Zkusím to uložit teď? Ano, jde to. Takže si to tady pro jistotu dáme dvakrát. A malinko se ještě rozhlídneme. Make moves, Manon.
Hela EC Archer. ECD I360 nebo 1360, rok výroby 2023 až 2038, náhono na přední kola. Oh. Každopádně, já si myslím, že tady bychom to mohli skončit na první díl. Pokračovat budeme příště, tudíž se s vámi loučím a dalšího pokračování Cyberpunku 2077 se budu těšit. Čau.